Ale vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Tak a dnes to budou tři krátké, jasné kauzy a komentáře. Celou republikou hýbe kauza, kdy se vloupal v noci na středu do domku ve Vochově na Plzeňsku odsouzený vrah a vloupal se do domku, ale tam ho překvapil majitel. A majitel po něm vypálil z legálně držené zbraně. Kulka tohoto kriminálníka zasáhla přímo do hrudníku. A teď jde o to, že policisté prověřují na základě současných zákonů, zdali to opravdu byla přiměřená obrana. Je to neuvěřitelná situace. A právě tady chci připomenout, že už dva roky leží ve sněmovně zákon SPD, který nám ostatní strany blokují. Zákon, který lze pojmenovat podle hesla Můj dům, můj hrad. Hnutí SPD navrhlo zákon, který právě tato situace, která se děje v České republice, by v podstatě byla vyřešena od začátku. My navrhujeme, aby pakliže nějaký kriminálník, zloděj, lupič překoná nějakou překážku a vnikne vám do objektu, tak v případě, že se bráníte, tak vždycky budete v právu. Takže my posilujeme ten institut takzvané nutné obrany tak, aby se slušní lidé nebáli zasáhnout proti těmto kriminálníkům, zlodějům a vrahům a různým těmhletěm nepřizpůsobivým lidem. Ta situace, která je dneska v České republice, že slušní lidé, kteří jsou přepadeni doma, tak se musí bát se bránit, aby náhodou ta jejich obrana byla přiměřená. No to je přeci šílená situace. Takže teď bude ještě pán, který v noci, když byl přepaden doma, a zjistilo se, že ten člověk, co ho přepadl, dokonce v roce 2003 dostal výjimečný trest 16,5 roku za to, že brutálně ubodal důchodce kvůli penězům na drogy a na svobodu se dostal před loni v říjnu. Tak tenhle ten pán, který se bránil a byl přepaden, takovýmhle kriminálníkem, tak ještě teďka se třese, zdali vůbec na základě současných zákonů bude to, že se bránil proti vrahovi, tak jestli to bude vůbec ještě přiměřená obrana. A jak to máte v noci asi poznat? Já to tady říkám ostatním poslancům. Dva roky nám tady ostatní strany blokují tento náš zákon. A vidíte, takhle to potom dopadá. Kriminálníci se cítí na koni a slušný člověk se bojí se samozřejmě bránit. A když už se brání, tak samozřejmě ještě mu hrozí samotné, ještě tomu člověku se brání, hrozí trest. A ten náš zákon, který my tady jsme navrhli ve sněmovně, jak jsem říkal, blokují nám ho tady už dva roky ostatní strany, tak umožňuje, aby i když napadnou vaši manželku, i když napadnou vaši rodinu, tak v okamžiku, že ten člověk, který vás napadá, který se vloupá, překoná nějakou překážku, to znamená přeleze plot třeba, vypáčí vám zámek, vypáčí vám okno, úplně typicky, tak samozřejmě v případě, že byste se bránili, tak byste byli samozřejmě v právu. Samozřejmě teď budou v říjnu volby, takže je to jeden z mnoha zákonů SPD, který bychom rádi prosadili v příštím volebním období, protože teď už se to za této konstelace nestihne. A doufám, že posílíme ve volbách, aby hlas SPD a počet poslanců SPD ve sněmovně byl ještě větší, protože my máme naše heslo slušný člověk na prvním místě a podle toho navrhujeme zákony. Mimochodem zpátky k tomuhle tomu vrahovi a kriminálníkovi, aby jsme si řekli, o co tady přesně šlo, ale vy už jste to určitě četli v českých médiích a viděli v televizi. To znamená, 37-letý muž, kterého v noci na středu zastřelil při vloupání ve Vochově na Plzeňsku majitel domu, byl propuštěný vrah. V roce 2003, jak jsem říkal, dostal výjimečný trest za to, že brutálně ubodal důchodce kvůli penězům na drogy, byl propuštěn předloni v říjnu. Abyste věděli, jak ten trestný čin, jak ta vražda vůbec probíhala. To znamená, toho starého muže, tento odsouzený vrah, usmrtil tak, že ho bodal do obličeje a krku, dusil polštářem a nakonec mu přetáhl přes hlavu igritový pytlík, který utáhl drátem. Soudní znalec tehdy charakterizoval tohoto vraha jako bezcitného člověka, který nemá absolutně žádnou úctu k lidskému životu. A ten vrah samotný, který byl zastřelen teďka tím majitelem tohleto domku, který byl ještě na samotě ten domek,
Jo, majitel neměl ani jinou možnost, než se bránit. Tak říkal tento útočník. Potřeboval jsem drogy, ale neměl jsem na ně peníze. Všiml jsem si, že důchodce má v kapse tepláku obálku s penězi. Chtěl jsem mu obálku během spánku vytáhnout, ale on se zbudil a začal křičet. Zatlačil jsem ho do polštáře a začal bodat. A ten důchodce zaplatil životem za svoji důvěřivost a naivitu. Tehdy 20-letého mladíka nechal u sebe přespat a nabídl mu jídlo. A teď si vemte, že znova opakuju tu hrůzu, že vás někdo přepadne v noci. A teď ještě tohle toho pána, toho majitele domu, který se bránil, tak ještě teď ho budou popotahovat a vyšetřovat za to, zdali ta obrana byla přiměřená. Já vás chci opravdu požádat, prosím vás o podporu ve volbách, protože mě to fakt rozčiluje tohleto. A 2 roky tady leží ten náš zákon. Jo, a já už jsem ho navrhl mimochodem v minulém volebním období a zamítli mi ho. Už v minulém volebním období mi ho zamítli. A to byla vládní koalice hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL. A teďka nám ten zákon blokují všechny strany. Jo, a to je jich tady mnohem víc. Jsou tady Piráti, STAN, ODS, TOP 09, KDU-ČSL, KSČM, ČSSD. Ano, všem je to ukradený. Takže budeme dál bojovat, aby slušný člověk byl na prvním místě a doufám, že znovu říkám, dostaneme ve volbách takovou podporu, aby tento zákon jsme prosadili. Můj dům, můj hrad. Tohle přeci není možný. A pojďme k druhému tématu. Na úvod již po druhé okomentuji po druhé za poslední dny ve videu aktuální dění kolem fotbalové Slávie a jeho zápasu se skotským Glasgow Rangers. Je to ze strany Skotů hanebný pokus měnit normální vidění sportu a spolitizovat sport v úzovkách bojem jakousi formou pseudorasismu. Slávia hrála proti soupeři, který hrál nevybíravě a hrubě. Já jsem to utkání viděl v televizi. Vrcholem byl fyzický útok na slavistického obránce Kůdelu v tunelu cestou do šaten. Tomu předcházel kriminální zákrok na slavistického brankáře Koláře. A těch neuvěřitelně tvrdých zákroků, jak jsme viděli, tak tam bylo opravdu celá řada. Velmi nebezpečným momentem je situace, kdy se pachatelé takových zákeřných a brutálních útoků schovávají za boj proti rasismu. Je to mimo jiné výsledek poklekávání ve jménu Black Lives Matter na hřišti, kdy tímto způsobem se vnáší do sportu politika, a ne na hřišti. Sport by měl být vždycky fair play a měl by být chráněn před politickými vlivy. Doufám, že bude napadení Slávie důkladně vyšetřeno UEFA a policií a viníci útoků na slavistického hráče budou potrestáni. Opravdu nelze těmto trendům ustupovat, protože všichni, kdo jsme ten zápas viděli, ty hráči Glasgow Rangers by se měli omluvit. A ten hráč, který v podstatě ten brutální zákrok na slavistického brankáře Koláře, tak jestli se tady mluví o nějakém odsuzování Slávie, ten, kdo by měl být souzen a měl být do kriminálu, je hlavně ten skotský útočník, už na úvod, by měl dostat trest. By měl být prostě souzen podle práva, protože to byl brutální kriminální zákrok. Teď ten mohl toho brankáře normálně zmrzačit na celý život. Všichni jsme to viděli, tu otevřenou kopačku do toho obličeje. A opravdu mě hrozně zklamali Skoti. Já jsem měl prostě Anglii, já mám hrozně rád fotbal, hokej, rád na to koukám. A musím říct, že pro mě byla prostě anglická liga, skotská liga, že jsem to měl za takovou ligu, kde platí nějaký fair play pravidla. A je to pro mě opravdu velký zklamání. Je to velký zklamání, co hráči Glasgow Rangers a někteří ostatní, kteří se přidávají na tu stranu Glasgow Rangers, co vůbec předvedli. Takže naopak, ten, kdo by se měl omlouvat, tak jsou hráči Glasgow Rangers, bezesporu, za ten ostudný brutální výkon a za ty kriminální zákroky. No a teď už jenom krátce, úplně nakonec, úplně stručně. Dnes mi napsal volič SPD, že se podivil nad dnešním rozhovorem expolicisty Roberta Šlachty, který říkal v rozhovoru, že je potřeba zamezit pronikání legislativy EU do České republiky. No, musel jsem se pousmát, protože expolicista Robert Šlachta v rozhovoru pro Seznam zprávy 27.1.2021 řekl, cituji, otázka novináře,
Jaký bude vztah přísahy k Evropské unii? Odpověď Šlachty. Cituji. Žádné referendum o vystupování. Žádný czexit. K tomu není co dodat. Takže zase kam vítr tam plášť. Přeju vám hezký večer. Přeju vám hezký zbytek týdne. Držte se, ať se vám daří. A já se zase s vámi opět těším znovu na setkání na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s aktualitami SPD. My v SPD jsme plní sil, plní energie, blíží se volby. Jsme plně připraveni bojovat za náš politický program, tak jako se to snažíme dělat každý den. Takže teď už začínají, už to vidím, jak začínají různé pomluvy na SPD a různé lži o SPD, protože zoufalá politická konkurence, protože nemá na nás nic jiného, už zkoušeli všechno, tak už hlavně jste, řekl bych, ty menší strany, některé z té vlastenecké scény, jak se říká, tak už jedou, jaký je Okamura, takový Makovej a SPD, a protože nemají jiný program, a ono to začne i od těch stran z jiného spektra potom. Takže za nás říkám, jsem plně připraven jako předseda SPD, zvládneme to samozřejmě, já už se musím usmívat, protože je to pořád dokola před volbami, zvládneme to, jsme připraveni, my jsme plní sil energie, nám nedochází síly energie, SPD jede, jsme konsolidovaná strana, všichni už jsme začali, jak víte, vylepujeme plakáty, roznáší se noviny s informacemi o tom, co děláme, jaké jsme podali zákony, čím jsme zlepšili život občanům České republiky i z opozice, protože nám prošly nám řada zákonů našich pozměňovacích návrhů, přestože jsme v opozici, protože se snažíme jednat i s vládními stranami a snažíme si skládat tu mozaiku tak, aby to procházelo aspoň některé naše návrhy tou 101, přestože jsme v opozici. Takže jedeme naplno. Dnes jsem zrovna mluvil i s našimi poslanci, tady, protože jsem pořád ve sněmovně, dneska byla sněmovna, všichni jsou plní energie, připraveni a jdeme dopředu a zvládneme to s co nejlepším výsledkem, doufám, děkuju vám moc za podporu. No a budeme se snažit být samozřejmě součástí vlády po říjnových volbách, že jenom tak můžeme prosadit naplno program. Ale o tom, jak dopadnou volby a jaká bude konstelace, to samozřejmě určíte vy voliči. To máte v rukou vy rozdáte nové politické karty. Takže já už se těším na ty předvolební souboje, i na ty televizní, i na ty další. Těším se na to, že konečně se snad skončí ten nouzový stav. Jak víte, tak dneska my po třetí už za březen, my ve sněmovně ostatní strany zamítli náš návrh na zrušení nouzového stavu, na rekonstrukci vlády a na demisi odpovědných ministrů. Prostě oni nemají jiný návod než nekonečný nouzový stav, bohužel vláda, takže to vypadá, jak to vypadá. Už ztratili důvěru a lidé jsou z toho zoufalí. Pohár trpělivosti občanů oprávněně přetekl a my budeme dál bojovat. Dál budeme bojovat a jdem do toho naplno. Takže už to nebudu protahovat, mějte se hezky, držme spolu a těším se s váma zase na viděnou.